A další sopka pana u Litoměřic. Čedičového typu, výlevy magmatu. Stával zde hrad. Tak za chvíli tam budeme. Krásný sloupcovitý rozpad Čediče. Jako všude tady. Na vrcholku je státní vlajka. No a vypadá, že jsme tady na vrcholku Čedičových kup. Krásný vrchol, spičatej. Krásná krajina. Skála.
lokální varhany. Tady roste hadinec. Úplně vzadu je sedlo. Velmi významný vulkanický kopec. Lišejníky. Tady máme další krásný výhled. Na české středohoří.